den, vážení posluchači a sledující. Vítejte u posledního dílu mé podcastové série ke kampani Píš se to AI v rámci podcastu OMG, otázky Markéty Gregorové. Já jsem Markéta Gregorová, europoslankyně, a mým dnešním a posledním hostem je profesor Michal Pěchouček. Vítejte. Dobrý den, díky za pozvání. Vy jste technologický ředitel společnosti GEN, dřív Avast, a vedoucí Centra umělé inteligence na fakultě elektrotechnické ČVUT, které jste před 2 dekádami pomáhal založit, jak jsem si zjistila. Taky před 10 lety jste spolu založil startup Cognitive Security, který spoléhal na umělou inteligenci při odhalování kybernetických útoků. Podílel jste se na založení iniciativy Prague AI, která chce přeměnit Prahu v AI centrum, a patříte k české špičce v porozumění i praktické aplikaci umělé inteligence. Vynechala jsem něco? Já si myslím, že to bylo úplně perfektní, že jste toho moc nevynechala z věcí, které jsou důležité pro posluchače. Možná jedno upřesnění, před 10 lety jsem o ten startup přišel. Před 10 lety jsme ho vyexitovali firmě Cisco a vzniklo v roce 2009. Takže vlastně ta myšlenka použít umělou inteligenci pro cybersecurity byla opravdu, opravdu netradiční, kontrariární a punková ve své době. Tehdy to vlastně jako nikdo nebral vážně. Děkuji moc za upřesnění, to je ještě zajímavější. A moje první otázka se právě pokusí využít té vaší odbornosti a těch dlouhých let, které se umělé inteligenci věnujete. A to tím, že bych chtěla začít vlastně dojít společně s posluchači k většímu porozumění toho, čím si momentálně ten svět prochází. Takže bych se chtěla zeptat, co je vlastně ten revoluční prvek na těch generativních modelech? Proč je kolem nich zrovna teď takový halo? Tam existuje 15 a jeden důvod, tak já zkusím vyzvehnout ty nejzajímavější. Myslím si, že nejzajímavější důvod je ten, že technologie si vyvíjí rychleji, než to dokážeme představit. To zní banálně, ale jako doposud vlastně lidstvo, když mluví o nějakou technologii, tak relativně dobře rozumělo tomu, co se vymýšlí, jak se inovuje, kdy to bude hotový, jak to bude fungovat, co to přinese lidstvu, a to se vlastně dneska neví. Protože vlastně ta rychlost vývoje inteligence se dostala do nějaké exponenciály, kde vlastně ty schopnosti umělé inteligence nás vždycky překvapí, vždycky je to trochu lepší, jsme čekali, umí to víc, je to levnější a je to jako víc všude. Takže to jako první taková velká změna. A druhá velká změna je, že umělá inteligence se dostala vlastně lidem do ruky. Jako donedávna to bylo tak, že umělá inteligence vlastně byla pod kapotou aplikací a programů a systémů, které jsme používali, vlastně byla všude okolo nás, ale my jsme si s ní jako nedokázali vlastně úplně dobře popovídat, my jsme ho neměli v ruce. A teď vlastně AI se nám dostává pod kůži, lidi si s ní můžou jako hrát, pracovat, můžou ji zkoumat, můžou ji inovovat po svém, nikdo si nemusí nic komplikovaného kupovat, nemusí mít proto žádné degree. A takže prostě ta intimita umělé inteligence a člověka, ta je prostě v úplně jiné pozici, než byla před tím rozmachem generativní umělé inteligence. No a pro mě jako pro vědce, já jsem vlastně prožil velkou část své kariéry vlastně v tom světě, kde umělá inteligence byla analytická, kde nám sloužila k tomu, aby analyzovala nějaká data, pomohla nám s nějakou hypotézou, pomohla nám něco napredikovat, něco zklasifikovat, nějak něco detekovat ohrožení sítí, nebo plánovat výrobu, nebo řídit nějakého drona. Dneska to umělá inteligence vlastně se z té analytické role dostává do role generativní. To znamená, že vlastně ten content neanalyzuje, ale generuje ho. A to je vlastně úplně, jako úplně jiný rozdíl, jiný use case. A pro člověka to má zásadní dopad, protože člověk se doposud pyšnil tím, že analyzovat data může umět umělá inteligence lépe, ale tu kreativitu, to vymýšlení textu, hudby, obrazu, nápadu, architektury, to prostě to má patent člověk, člověk má patent na kreativitu, a dneska se dá říct, že člověk nemá patent na kreativitu. No, máte pocit, respektive představu o tom, jak vypadá takový technologický strop těch generativních modelů? Přeci jenom teď je to tedy velké halo, velký hype, a ChatGPT slibuje verzi 4, 5, 5, 6 a podobně. Nicméně předpokládám, že existuje nějaký strop před obecnou umělou inteligencí. Jak by podle vás mohl technologicky vypadat? Co už ty generativní modely nevygenerují? To je hrozně těžký. Já si vlastně nejsem jistý, jestli se dá mluvit o stropu
ve schopnosti. Já se jako nemyslím, že se umělá inteligence někam dostane do nějakého stropového bodu a tam bude vyčkávat a potom teda někdy teda až něco, tak se z ní stane obecná umělá inteligence. Já si prostě myslím, že ten proces bude jako plynulý, kontinuální a že se nezastaví. Takže já vlastně jako něco jako strop, kdybychom si řekli, tak teďkon máme hotovo, si nedokážu představit. Myslím si, že rozvoj generativních modelů může být ovlivněn spousty jevy. Jeden z jevů je regulace, která prostě ovlivní způsob, rychlost a možná i nadefinuje nějaké stropy. Druhý jev může mít nějaké neštěstí, takové nějaké AI Hiroshima Nagasaki, co se může stát, prostě může tady být nějaký AI blackout, nějaké neočekávané jevy umělé inteligence, nějaká jako masivní disinformační exploze, něco, kdy si prostě lidi uvědomí, že se umělá inteligence trošku vymkla z ruky a to může ovlivnit vývoj, ale že by po ztrátě schopnosti, že bychom narazili na nějaký strop, to si nedokážu představit. Samozřejmě, že generativní umělá inteligence se bude vyvíjet jiným způsobem než doposud. Já očekávám, že než zažijeme nějaký ohromný pokrok v obecné umělé inteligenci, tak se budou generativní modely vertikalizovat, že lidé, společnost, průmysl budou očekávat, že bude chtít spíš tedy nějaký dobrý jazykový model na analytiku ve zdravotnictví, který bude úplně jiný než jazykový model na cybersecurity, který bude zase úplně jiný než nějaký jiný jazykový model a že ta poptávka po těch úplně vševedoucích AI modelech jako nebude tak velká. Pak se obávám věcí, jako je personalizace. Personalizace já považuji jako největší hrozbu umělé inteligence, která není nová, která je stará 20 let nebo 15 let a ještě se k tím určitě dostaneme. Tak si myslím, že personalizace v oblasti generativních modelů, kdyby každý z nás měl svého chatbota, který by říkal mě něco jiného než chatbot váš, by řekl zase vám. Tam si myslím, že to rozdělení společnosti díky umělé inteligenci by se mohlo ještě více amplifikovat. Takže těch jakoby směrů a vývoju vidím hodně, ale strop tam nevidím. No s tou otázkou té vertikalizace se podle mě částečně pojí otázka našeho porozumění těm technologiím obecně. Mm-hmm. Mě by zajímalo, jestli ví vývojáři ještě, proč například ChatGPT generuje to, co generuje. A pokud ne, tak máme se obávat těch modelů, které budou mít nějaký větší vliv na naše životy, ať už třeba na asistující na burzách nebo jinak ovlivňující finanční trhy? To je skvělá otázka. Řekl bych, že za prvé míra porozumění umělé inteligence nestoupá. Ani ty vývojáři, ani ty vědci tomu vlastně, oni tomu rozumí čím dál tím víc, ale řekl bych, že čím dál tím míň proti tomu, co to vlastně všechno umí, jak to funguje. Takže tady bych jako asi nikoho neuklidnil. Za druhé si myslím, že porozumění umělé inteligence je jediná cesta ochrany člověka před umělou inteligencí, takže já to považuji prostě za klíčový projekt prostě pro lidstvo. Mm-hmm. Porozumění, explainabilita, transparence, monitoring, auditing, prostě rozumět tomu, co ta umělá inteligence dělá, protože za hrozně důležitý. A tu dobrou zprávu bych řekl v tom, že my proto bychom dokázali umělou inteligenci řídit, abychom dokázali rozumět tomu, co dělá, proč to dělá, tak nemusíme pochopit úplně, jak to dělá. Mm-hmm. Vy taky přesně nevíte, jak funguje letadlo. A stejně prostě si do něho sedáte jednou týdně minimálně, kam letíte, že jo. Taky přesně nevím, jak funguje výtah, jako co to vlastně tam jako vlastně přesně jako je, že mi to vytáhne nahoru a já nespadnu. Je spousta věcí, které nás auto taky vlastně nerozumíme, jo, a prostě pro nás s ním jezdíme. A je spousta jevů na planetě, které lidi obklopují, kterým nerozumíme, a přitom je považujeme za bezpečné. Jak se dá zařídit bezpečnost letadla, aniž bychom mu dokázali do detailu porozumět, tak se dá zařídit bezpečnost aplikace umělé inteligence, aniž bychom přesně rozuměli tomu, jak to normálně funguje. To zní optimisticky. Já bych i tak chtěla ještě chvíli zůstat u těch hrozeb. No.
Vy jste v DVTV zmiňoval, že realistické hrozby, ne samozřejmě za 100, 200, 300 let s tou obecnou umělou inteligencí, ale teď realistické, jsou dvojí a oboje založené na nějakém lidském prvku nebo činnosti. Buď, že AI někdo zneužije, použije proti ostatním, anebo, že se na ní stanou lidé nějakým způsobem závislí. Tak já bych se nejdřív chtěla věnovat trošku detailněji tomu prvnímu. Jak lze zneužít vlastně umělou inteligenci proti lidem, kde máme hluchá místa? Kde si třeba mají i posluchači začít dávat větší pozor. Já bych jenom opravil tu úvodní informaci z toho, jakoby logicky plynul, že si myslím, že nás umělá inteligence v stránce své obecnosti neporazí do 200-300 let. Možná, že jsem něco takového minulosti řekl, ale já to nemyslím. Jo, já vůbec nevím, co to je za horizont. Klidně bych před 10 lety, 20 lety o horizontu 200-300 let přemýšlel. Dneska si myslím, že jako může být kratší. Jo? Takže to jen takhle chci jakoby na úvod. Zneužití umělé inteligence je... To tu prostě je. To je dnes a denně. A to zneužití se jako dělí na dva tábory. Jsou to bad guys, jsou ty padouchové, renegáti, kteří nás chtějí okrát a chtějí se nám dostat do sítí a chtějí zneužít naši internetovou identitu pro to, aby s ní něco a chtějí se na nás něco půjčit v půjčovně a chtějí nám ukázat peníze z účtu. To jsou ty hackři, to je ta cybersecurity, která dneska pomocí umělé inteligence je ještě nebezpečnější, než byla dřív. A ten druhý svět, který je pro mě neméně tak závažný a technologicky zajímavý a pro společnost jako stejně alarmující, je zneužití umělé inteligence těmi dobrými hráči, těmi legitimními firmami a biznesy, které někde platí daně, jsou zaregistrovány a dělají biznes, který je podle pravidel. A stejně se dá říct, že zneužívají umělou inteligenci v neprospěch člověka. A jsou to právě vlastně společnosti, které využívají informací na internetu o lidech a využívají těch fantastických vlastností, té high performing umělé inteligence, proto aby nám zajišťovali ten skvělý personalizovaný internetový zážitek, který vlastně nás uzavírá do takového toho matrixu, kde vlastně jsme vlastně čím dál tím jako spokojnější, protože opravdu vidíme jenom to, co chceme vidět, vidíme zprávy, které chceme slyšet, kamarádíme s tím, kdo nám konvenuje po stránce jeho politických názorů, čteme informace, které přesně zapadají do toho, co jsme si mysleli, ještě předtím jsme ty informace četli, no to je prostě fantastický. Ale celospočenský důsledky jako takovéhoto zapouzření lidí do internetových sociálních bublin se ukazují jako že mají potenciál pro zkázu lidstva větší než hrozba obecné umělé inteligence nebo energetická krize nebo spousta jiných krizí. Takže já vlastně bych chtěl, aby posluchači si uvědomili, že ty vlastně hrozby mají různý charakter a že ochrana svobody se autonomně rozhodovat a žít nějaký nezávislý život na internetu má v sobě tyhle problémy. Někdo mi chce ublížit, protože prostě to dělá pro život a někdo vlastně dělá něco, čím si vlastně ani jako když se to rozjíždilo, nemyslel, že tím bude někoho jako obtěžovat, omezovat, ale dneska vlastně vidíme, že ty objektivní funkce, vlastně ty hlediska, které algoritmy vlastně v sobě mají, ne vždycky pomáhají lidem. Aby si to posluchači mohli i představit, už tedy různí útočníci a hackři používají umělou inteligenci na to, aby se například vydávali za moji banku? Hrozně zajímavý, protože my jsme rostli v době, kdy útočníci útočili primárně na servery a počítače a sítě a telefony a IoT zařízení. Dneska tam jako vlastně už skoro není zajímavýho. Vlastně dneska hackři opravdu útočí na zranitelnosti ne fyzických věcí, ale zranitelnosti lidského uvažování. Takže vlastně útočí na tu naši mysl, naši pozornost, naše znalosti, naše emoce, dokážou vyvolat nějakou obavu a díky té obavě dokážou toho uživatele přemět k tomu, aby klikl na něco nebo někam něco poslal. A proto, aby se takovýhle útok dal udělat jako přesně efektivně ve vysoké škále, jak se používá umělá inteligence, vlastně bez ní to nejde. V minulosti, tomu se říkalo jako insider
útoky vlastně na jako CEOs a politiky, a tak vlastně se musel zaplatit hodně peněz nějakým detektivům a špionům, aby vlastně zjistili, co má ten CEO rád, tak kam chodí na večeře, kdo je jeho kamarád, aby dokázali napsat nějaký provedený e-mail, který mu ten CEO uvěřil. Dostalo spoustu peněz, to byla nákladná operace, to se prostě vyplatilo pouze fakt na ty, jakoby, ty bohatý a mocný a vlivný lidi. Podle toho se dneska zautomatizoval pomocí umělé inteligence na nulovou cenu. To nestojí nic. A to znamená, že vlastně to, co se dřív targetovalo opravdu na celebrity, tak dneska vlastně se targetuje na celý internet. A jestli s obyčejným člověk si myslel, že na ně nikdo nezautočí, protože je nezajímavý, tak už dneska neplatí, protože ta cena za ten útok klesla tak dolů, že se vlastně může útočit úplně na každého. No, vy jste mluvil i o prvku té závislosti na umělé inteligenci. Asi si všichni umíme představit, že jsme v podstatě závislí na technologiích. Nicméně právě na té umělé inteligenci asi většina lidí si umí představit, že přežije bez toho, aniž by si něco vygenerovalo na ChatGPT. Tak mě zajímalo detailněji, kde nás vlastně z hlediska té závislosti ovlivňuje nebo bude ovlivňovat umělá inteligence. V jakých oblastech se zrovna na AI staneme závislí? No, my jsme na AI závislí už prostě dekádu, dvě. Jakoby, kdybyste si dneska řekla, že byste chtěla si koupit auto, který nevyrobila žádná AI, žádná automatizace, tak prostě takový to se nedá vyrobit. Takový prostě auto neexistuje, prostě to nejde. Kdybyste chtěla jako do banky poslat jako platbu a chtěla byste, aby teda v té platbě nefigurovala žádná umělá inteligence, to taky nejde, prostě nemůžu si lidi volat a říkat si, jestli ta transakce je taková nebo maková, prostě to nejde. Prostě my umělou inteligenci opravdu používáme desítky let v různých odvětvích naší činnosti a stejně, když jsme schopni vypnout internet, prostě to nejde. Prostě bychom to nepřežili. Tak jsme schopni vypnout umělou inteligenci. Dobrá zpráva je ta, že umělá inteligence není pouze ChatGPT. Umělá inteligence nejsou pouze generativní modely, umělá inteligence je veliká třída algoritmů a technologií, které jsou založeny na jednodušších postupech a přístupech. Dalo by se i říct, jako, že jsou svým způsobem predikovatelnější a to jsou dneska ty, které nám řídí život. Do jaký míry se staneme závislí na generativní umělé inteligence, to si můžeme začít jenom tady spekulovat. To prostě závisí, kam se lidstvo pohne, jaký bude o to zájem a také, jakým způsobem public bude vlastně regulovat použití generativní umělé inteligence. A já si dokážu představit třeba, že obory, že různé obory se mohou vyvinout různě a ještě v různých geografiích. Třeba příklad školství, ve vzdělávání. Si dokážu představit, že diskuze o tom, jak se může použít AI vzdělávání, bude ohnivá. Tam budou protichodné názory, kde každý z nich bude správný. A bude netriviální najít konsenzus, který bude jakoby podporovat budoucí ekonomickou udržitelnost kontinentu a zároveň bude perfektně hlídat demokratické tradice v Evropě. Že to prostě nebude jednoduché, to prostě nepůjde udělat na první dobrou, protože budou určitě regiony, které si tady to rovnítko mezi tím, co je správně a co je efektivní, je staví úplně jinak. Tak já si dokážu představit třeba, že za 30 let tady souboj svobodných a demokratických Evropanů oproti Číňanům vzdělaných pomocí prezence a umělé inteligence bude těžký vyhrát. Mm-hmm. No, já jsem se k těm profesím chtěla z části dostat, protože součástí výstupu této kampaně budou i rozhovory s různými občany. To teprve ještě vyjde až po našem rozhovoru. Nicméně prozradím malý spoiler a to, že většina těch lidí, se kterými jsem se bavila z různorodých profesí, tak se AI neobávají ve své práci. A u většiny to je proto, že předpokládají, že zrovna oni se adaptují a přizpůsobí a začnou ji používat. Nicméně musíme si samozřejmě uvědomit, že toto nebude případ pro všechny lidi a i ti, co jsou nyní možná optimističtí, tak přeci jenom nebudou stíhat tu adaptaci a ten proces. Není tedy to v podstatě takovou třetí velkou hrozbou té umělé inteligence, že skutečně nebudeme schopni dostatečně rychle přizpůsobit ten pracovní trh tomu vývoji, kdy se určitá místa budou ztrácet? Dobrá zpráva, špatná zpráva. Dobrá zpráva je ta, že ti, kteří si myslí, že to zvládnou, mají ohromný náskok. Jakoby už ten
už ten jako mentální, ta mentální pozice, že to zvládnu a že to chci zvládnout a že proto jsem připravený něco udělat, jsem připravený ty technologie jako si vyzkoušet, něco svojí dozvědět, používat je v práci, ať ta práce je jakákoliv, tak tam můžu něco prostě použít, můžu se zabývat, tak kde v mý práci zrovna teda umělá inteligence za 10 let jako bude automatizovat, nemůžu já být ten jeden z prvních, kdo to vyzkouší. Tady ten mindset je skvělý. A ty lidi, kteří takhle přemýšlejí, mají opravdu velkou šanci, že ta revoluce nepoškodí a naopak, že jim ta revoluce dodá nějakou příležitost, kterou jiní nedostanou. Že to je dobrá zpráva. A špatná zpráva je ta, že takových lidí, kteří jsou optimisti, jako zase není plně většina. Jo, jako je dost lidí, kteří takovými optimisty nejsou. Jsou lidi, kteří dopad umělé inteligence na pracovní trh podceňují. Myslí si, že to prostě jako tak prostě nebude, že to prostě jenom proto, že se to nekáží představit, tak tu variantu úplně jako odsunou do nerelevantnosti. A my se budeme muset jako společnost postarat jak o ty, tak ale i o ty druhý. My jako nemůžeme hodit přes polubu lidi, kteří nevěří umělé inteligenci a říkají, že nějaká blbost a se jich netýká. My si nemůžeme říct, tak jsme ti to říkali, tak ty prostě máš smůlu. Společnost prostě musí nějak jako racionálně umět jako se změnit, tak aby dokázala za prvý vygenerovat úplně jako maximální ekonomickou přidanou hodnotu díky umělé inteligenci a těm lidem, kteří jsou nadšení a jsou ochotní s ní pracovat, tak aby vytvořili pracovní místa a dokázali se postarat o ty, kteří tady v tom vlaku nepojedou a tudíž třeba nebudou mít bezprostřední jako přidanou hodnotu do toho ekonomického jako benefitu země. A to je těžký. To prostě se nedá jednoduše vymyslet. Prostě to je spousta spojených nádob od osvěty přes vzdělávání, přes racionálním přemýšlením o sociálním a daním systému, který prostě bude muset v budoucnosti fungovat úplně jinak. Já neříkám, že vím jak, ale prostě rozhodně jak dneska nebude moc fungovat. A to, co mě trápí, je to, že technologie se vyvíjejí rychleji, než jako společnost jsme schopni k tomu konceptu dospět a ten argument bych podpořil naší neschopností se jako dohodnout na revizi důchodových systémů posledních 30 let. Prostě nám to nejde, prostě to nejde. Je to čím dál tím větší problém, nejde to. A přitom populační křivka je predikovaný systém. Prostě přesně víme, jak to bude za 5 let, 10 let, 20 let, prostě my to víme. Jo? My se to můžeme, prostě se musíme dohodnout. Se týče umělé inteligence, tak to nevíme, nás to může překvapit. Bude to prostě velký, prostě bude to masivní změna a nechci se dotknout profese politiku, protože vy jste jeden z nich, ale myslím si, že politici z části patří do té skupiny, že to nezajímá, z části patří do té skupiny, že to podceňují, protože prostě si to nevím představit. A z velké části prostě udržují občany v tom, že to není téma. A já se domnívám, že tím vlastně dělají ohromnou mediální službu pro lidi, protože vlastně lidi se jako dívají k těm elitám a doufají, že ty elity jim pomůžou vlastně přestát krizi. Někdo vidí krizi uprchlickou, někdo vidí krizi klimatickou, někdo krizi ekonomickou, někdo krizi spojenou s změnou pracovního trhu pomocí umělé inteligence, tam třeba potřebuji já. A já bych očekával od politiků, že to bude téma kampaní, že to prostě bude téma investic a že se budou věnovat tomu, aby to lidem vysvětlovali. A proto si myslím, že podcast jako tento, který vy děláte, slouží právě k té osvětě nad tématy, které jsou nezjevné, jsou netriviální. A to neznamená, že nejsou důležité. Já ten podcast určitě kolegům, politikům pošlu, když si nejsem jistá, jestli ti, co by to měli slyšet, si to zrovna bohužel pustí. Nicméně ještě bych poslední otázku ráda zůstala u té práce, protože ta východiska jsou právě velice zajímavá a mě by zajímala vaše preference, jelikož bývalý ředitel Google China, například Kai-Fu Lee, který je zároveň akademik a businessman, tak ve své knize AI Superpowers zmiňuje, že podle něj ten způsob, jakým to
napravit ten pracovní trh a výpadek míst, je umístit ty lidi do pečovatelských pozic, protože péči, empatii, ještě ta umělá inteligence nebude schopna poskytnout nebo napodobit. A zároveň on, obzvlášť v Číně, to vidí, že stárne populace, tedy pečovatelské role budou výrazně potřeba. Jiní ale zase třeba mluví o tom nepodmíněném základním příjmu nebo úplně jiných variantách. Máte nějakou svoji oblíbenou teorii? Vím, že to nevyřešíme teď, ale... Já tu teorii, kterou říká Kajfu, říkám už poslední podle mě 5-7 let. Já totálně věřím tomu, že ekonomika zemí bude mít dvě podoby. Bude taková ta jako people to systems a people to AI a people to internet ekonomie, která bude generovat přidanou hodnotu. A pak tam bude ta people to people ekonomie, kde prostě lidi budou chtít pracovat pro lidi a lidi budou chtít být obsluhováni lidma. Prostě to je ohromný sektor, který prostě bude... Bude boomovat, jak v Evropě, tak v Číně. Já věřím tomu, že lidi si budou přát, aby ve stáří obsluhovala člověk a ne robot. Pravda ale je ta, že ne každá z měst bude moc dovolit. Že to vlastně budou nějaké jako technologické kolonie, AI kolonie, země, které vlastně jakoby nevyhrajou teďkon tu transformaci a oni se nebudou moc dovolit vytvořit ty pracovní místa pro ty lidi, kteří řídili nákladák a dneska by se byli ochotni pečovat o starší lidi. Jo? Takže já tím vlastně říkám, že se nesmí zapomenout na to, že ta společnost prostě si na to, na všechno musí a z části pomocí AI a musí se to vydělat. Když se to vydělá, tak people to people ekonomie, prostě to je, tomu hrozně věřím. A příklad toho si myslím, že se může ukázat při nějakém vývoji v budoucnosti, že počet jako doktorů, tak jako celebritálních doktorů, že může klesat, protože prostě umělá inteligence jako spoustu diagnostiky zautomatizuje, ale počet sester a pečujících, kteří jsou v tom zdravotním systému, si myslím, že nebude klesat nikdy a každá z nich si bude moct dovolit zaplatit další sestřičku nebo pečovatele, tak to určitě udělá. Já bych to chtěla zakončit podobnou otázkou, jako jsem pokládala i všem svým ostatním hostům. Já jsem se často bavila o výzvách, ale taky hrozbách. A teď možná někdo sedí u toho podcastu a je trochu vyděšený nebo nervózní. Já bych se vás chtěla zeptat, co vás ohledně vývoje AI naplňuje naopak optimismem, čeho se nebojíte, na co se těšíte? Tak já se těším jednak na to, že umělá inteligence zpřístupní zdravotnictví. Takže když bude schopna opravdu automatizovat, tak jsem teď tady předeslal, tak bude schopna zlevnit a zlevnit do té míry, že kvalitní zdravotní péči, nebo alespoň nějakou zdravotní péči, prostě bude mít o několik stovek milionů lidí na planetě víc. A to mně přijde jako, že je jako reálný, že se to opravdu stane, že ta trajektorie k tomu není spekulativní, ale že jako data je podložená a já se to těším, to přijde skvělý. A druhé, co se těším, je to, že umělá inteligence vlastně jak se ukazuje, že pomáhá té kreativitě, tak ona nejen, že pomáhá těm programátorům vlastně pomocí různých kopilotů vlastně taky programuje sama, vlastně zrychluje ty programátory, tak ona dneska už pomáhá vědcům. A já jako vědec povoláním a vlastně jsem se věnoval vědě jako velkou část své profesní dráhy, tak vím, že tam taky musím pomoct. Tam se dá zrychlit, jako by spousta experimentů, spousta výpočtů, prostě když se nás já je udělá, tak prostě my budeme schopni těch nápadů mít víc, dotáhnout jich víc a my můžeme asi ten pokrok jako zrychlit. A já si myslím, že lidstvo teďkon čeká hodně technologický výzev, který prostě to musí řešit, energetikou počne a klimatem konče. A já jsem přesvědčen, že nastupující intelektuální generace lidí, kterým je 16 až 30, ruku v ruce s pokrokem v oblasti umělé inteligence, je úplně nejlíp vybavena na to, aby ty těžké problémy, kterými tady se snažíme řešit posledních 100 let a nejdou nám řešit, takže oni vyřeší. Krásná optimistická tečka. Já vám moc děkuju za přijetí pozvání a za rozhovor. Děkuji za pozvání. A děkuji i vám, že jste poslouchali nebo sledovali. Loučím se s vámi u posledního dílu podcastu ke kampani Píše se to AI a určitě se podívejte i na další výstupy kampaně, další podcasty, třeba na píšesetoai.cz. Děkuji.